Vladimíra Čistínová, Beáta Luchovská. Ty vodíš to poznají, Ne, ty modlí vůbec. no tam byly, tak já. Ne, To pak musím. tam bych má. Ty vole, to jsem si vybrala debilní místo. Chyba. No tady nejde nic vidět. To vidíš všechno právě. No to jo, teda. Jdou ne. To je jediný, co vidíš. Tady je spíhaný, Jdi tunel. Druhá chyba. Bohužel diskvalifikace. Ale proč to nehodila do spíhaný? Další na start se může připravovat Radovan Liška, po něm bude následovat Vladimíra Čistínová, Beáta Luchovská, Lenka Řezničková, Barbara Lerlová.